první zápas z pohledu výsledku si myslím, že můžeme být spokojení, že jsme v půlce přípravy na první blok a jedeme ještě velmi intenzivně, takže z pohledu výsledku jsem spokojený. Já myslím, že jsme spokojení po tomhle zápase, samozřejmě tam jsou pořád nějaké chybky, které potřebujeme odstranit a se kterými budeme pracovat. V čtvrtek, pátek máme další dva přípravné zápasy s Běloruskem, jinak zítra dopoledne, myslím, že máme volno a v pátek trénink, potom se rozjedeme domů trošku si odpočinout a v pondělí odjíždíme do Polska ke kvalifikačnímu turnaji. Tak já bych předem chtěl upozornit, že to je turnaj. Jo, to je první věc, tam se může stát cokoliv a my musíme být strašně pozitivní a zkusit to se tam porovat a zabojovat o ty horní pozice, protože si myslím, že ten mančov na to má. Tak ta skupina není určitě jednoduchá. Když se podíváme na ostatní skupiny, většinou jsou dva soupeři, kteří budou bojovat mezi sebou. My tam máme dva, tři, se kterými budeme bojovat, ale myslím si, že asi Srbky jsou favoritem skupiny a Polky, Slovenky jsou ta naše úroveň, se kterou my se zkusíme poprat. Ale člověk nikdy neví, může se stát cokoliv a každý zápas je jiný, když v pěti dnech nebo v šesti dnech je pět zápasů, takže se může stát cokoliv, my uděláme maximum pro to, aby jsme uspěli. Tam budou rozhodovat si myslím zápasy s Polskem, Polky budou jako hrát doma a je to velmi silný soupeř, ale říkám, je to turnaj, my půjdeme zápas od zápasu. Kdo by měl zájem nebo kdo bude mít čas, budeme rádi, když za námi zavítáte do Varšavy a podpoříte nás, protože každý pro nás bude důležitý a každý hlas bude znát v té hale, takže budeme moc rádi, když za námi zavítáte.